Terryho zaměstnání vyjdete li z placa Mína jděte dolů úzkou uličkou, kde od 10 do 4 vysí líně vlajka konzulátu Spojených států. Přes náměstí do něhož se otevírá průčelí hotelu de France. Kolem chrámu naší svaté paní a pak čistou třídou zvanou Cádiská silnice, až přijdete ke kavárně národů. V prostorném sloupovém sále bývá kolem páté hodiny velmi málo lidí a obyčejně jsou malé stolky, které zatrasují chodník před kavárnou, neobsazeny. Minulé léto, v roce hladu, seděli u jednoho z těchto stolků čtyři muži a mluvili o vážných záležitostech. Jedním byl Leon González, druhým Poikard, George Manfred byl pozoruhodným třetím a Terry nebo také Simon byl čtvrtým. Z tohoto kvarteta jen Terry nepotřebuje, aby byl představován lidem, kteří se zajímají o novodobé dějiny. V kanceláři kriminálního archívu o něm naleznete podrobné zprávy. Je tam zapsán a popsán jako Terry alias Simon. Jste-li dostatečně zvědaví a máte-li patřičné povolení, můžete si prohlédnout jeho podobiznu v 18 pozicích s rukama přes prsa, ze předu, středně neholeným vousem, z profilu, ale nač vypočítávat celou osmnáctku. Jsou tu také fotografie jeho uší, a to velmi ošklivých, netopírovitě utvářených uší. A je tu také dlouhá a velmi podrobná zpráva o jeho životě. Senor Paolo Mantegaza, ředitel Národního antropologického muzea ve Florencii, prokázal Terrymu tu čest, že jej pojal do svého obdivuhodného díla, vys jeho kapitolu o intelektuální ceně tváře. Proto říkám, že pro všechny studenty kriminologie a fyziognomie se nepotřebuje Terry Simon představovat. Terry seděl u malého stolku, patrně ve velké nevolnosti, protože si štípal své tučné líce, hladil si hunaté obočí, ohmatával si bílou jizvu na neholené bradě a prováděl všechny ty věci, které provádějí nižší lidské třídy, když se nečekaně ocitnou ve společnosti lidí vyšší úrovně. Ačkoliv byli totiž González se svýma světle modrýma očima a neklidnýma rukama a Poikard, těžký, saturnský a podezřívavý, a George Manfred se svým šedě prokvetlým bousem a monoklem, ve světě zločinu méně známými, přece byl každý z nich velmi vynikající mužem, jak se dozvíte. Manfred odložil Heraldo di Madrid, sněl monokl, odřel jej pečlivě svým kapesníkem a pokojně se zasmál. Tihle rusové jsou komičtí, poznamenal Pojkárce se už a sáhl po novinách. Kdo je to tentokrát? zeptal se. Guvernér z Jižní gubernií. Zabit? Manfredův knír se skroutil v opovržlivém úsměvu. Bah, kdo by zabil svého člověka pumou? Ano, ano, já vím, že se to také stalo, ale je to tak neohrabané, tak primitivní. Hrozně se to podobá tomu, jako byste podkopal celou městskou zeď, aby spadla a zabíjela. Zabíjela a aby zabila mezi jinými i vašeho nepřítele. Pojkárt četl telegrafickou zprávu s rozvahou a bez chvatu, jak měl ve zvyku. Kníže byl vážně zraněn a útočník přišel o paži. Četl a sešpulil ústav nesouhlasu. Věčně neklidné Gonzálesovi ruce se nervózně otevíraly a zavíraly, což bylo u něho znamením pobouření. Náš přítel tady, hodil Manfred hlavou směrem ke Gonzálesovi, náš přítel má svědomí a proto... Jenom jednou vpadl rychle Leon. A ne podle mého přání. Pamatujete si, Manfrede, pamatujete si, pojkárte, neobracel se k Terimu. Já jsem byl proti tomu, pamatujete si. Zdálo se, že mu záleží na tom, aby se obhájil proti nevyslovenému obvinění. Byla to mizerná malá věcička a já jsem byl v Madridě, pokračoval bezdechu. A oni přišli ke mně, několik mužů z továrny v Barceloně, říkali, co chtějí udělat, a já byl opravdu zděšen jejich nevědomostí nejzákladnějších prvků chemie. Napsal jsem součástky a poměry. A prosil jsem je, opravdu skoro na kolenou, aby použili nějakou jinou metodu. Děti moje, řekl jsem jim, hrajete si s něčím, s čím se i chemikové bojí zacházet. Jeli majitel továrny špatným člověkem, odstraňte ho, zastřelte ho, počkejte na něho, až bude naježený a otupělý, a podejte mu pravou rukou petici a levou, takhle. Leon otočil kotníky prstů v pěsti dolů a udeřil vpřed proti myšlenému utiskovateli. Ale nechtěli slyšet nic, co jsem jim vykládal. Manfred míchal ve sklenici smetanovou tekutinu, stojící u jeho lokte, a kýval hlavou s pobaveným žouráním šedých očí. Pamatuji si, několik lidí zemřelo a hlavním světkem přilíčení a znalcem třaskavin byl muž, pro nějž byla bomba určena. Terry si pročistil hrdlo, jako by chtěl promluvit, a tři ostatní na něho zvědavě pohlédli. V Terryho hlase bylo trochu pohněvanosti. Já neříkám, že jsem velikým mužem, jako vy, senorové, a nerozumím ani z poloviny tomu, o čem mluvíte. Mluvíte o vládách a králích, o konstitucích a jiných záležitostech. Jestliže někdo ublíží mě, rozbiju mu hlavu. Okamžik váhal. Nevím, jak to říct, ale míním, vy zabijíte lidi, aniž byste je nenáviděli. Lidi, kteří vám neublížili. Nuže, to není můj způsob. Opět váhal. Pokusil se sebrat své myšlenky, upřeně se zahleděl do středu ulice, potřásl hlavou a znovu upadl do mlčení. Ostatní hleděli na něho, pak druh na druha a všichni tři se usmáli. Manfred vytáhl z kapsy objemnou schránku, vyňal z ní nepořádnou cigaretu, obratně ji přebalil a škrtl sirkou o podrážku boty. Vaše způsoby, můj drahý Terry, odfukoval dým, jsou způsoby pošetilce. Vy zabíjíte pro určité výhody, my zabijíme pro spravedlnost a to nás vyvyšuje nad zástup zabíječů z povolání. Vidíme-li nespravedlivého člověka utlačovat své blížní, vidíme-li páchat ošklivou věc proti Bohu, který se pokřižoval. A proti lidem, a víme-li, že podle lidských zákonů by ten člověk unikl jakémukoliv trestu, pak trestáme my. Poslyšte, vpadl mu do řeči mlčenlivý pojkárt. Jednou bylo děvče, mladé a krásné děvče, tam nahoře, Mávl rukou k severu s neomilným místním pudem. A kněz, chápete, Terry, kněz si s ní zahrál, jak se to často stává, ale děvče bylo naplněno hnusem a studem a nechtělo podruhé přijít. A tak ji vlákal do pasti a podržel ji ve svém domě. A když povadla, vyhnal ji a já ji nalezl. Nic pro mne neznamenala, ale já jsem si řekl, Tady je křivda, kterou zákon nemůže přiměřeně potrestat. A tak jsem jedné noci navštívil toho kněze s kloboukem staženým do očí a řekl se mu, že jdu pro něho, aby přišel k umírajícímu pocestnému. Nešel by, ale já jsem mu řekl, že je ten člověk velmi bohatý a že je velkým pánem. Vsedl na koně, kterého se mu přivedl a jeli jsme spolu k malému domku nahoře. Zavřel jsem za sebou dveře a on se otočil. Takhle. Byl chycen a věděl to. Co chcete dělat? Zeptal se mne s hlasitým výdechem. Zabiju vás, senore. Odpověděl se mu a on mi věřil. Vyprávěl se mu dívčin příběh. Zaječel, když jsem k němu pokročil, ale nemohl si ušetřit svůj vzdech. Chtěl bych vidět kněze, prosil. Tak jsem mu podal zrcadlo. Pojkár ustal, aby usrkl kávy. Nalezli ho následující den na silnici bez známky, jakým způsobem zemřel. Dokončil Pojkár prostě. Jak? Terry se horlivě předklonil, ale Pojkár si dopřál jen ponurý úsměv a neodpověděl. Terry vytáhl obočí a hleděl podezíravě z jednoho na druhého. Jestliže dovedete zabíjet, jak říkáte, že dovedete proč jste poslali pro mne? Byl jsem šťastný v Cherezu, když jsem pracoval v továrně na vína. Je tam děvče, jmenuje se Juan Samarézová. Otřel si čelo šátkem a rychle pohlédl z jednoho na druhého. Když jsem dostal vaši zprávu, myslel jsem si, že bych vás nejraději zabil, ať jste kdokoliv. Chápete, že jsem tam šťastný a je tam to děvče. A já jsem už zapomněl na rušný život. Manfred přerušil tyto nesouvislé protesty. Poslyšte, řekl tónem bezpodmínečného rozkazu. Není na vás, abyste vyšetřoval, proč a nač. My víme, kým jste a čím jste. Víme o vás ještě mnohem víc než policie, protože my bychom vás mohli poslat na garotu. Pojkart kývl hlavou na přisvědčenou a González hleděl na Terryho s podivnou zvědavostí jako zkoumatel lidské přirozenosti, jimž skutečně byl. Potřebujeme čtvrtého muže, pokračoval Manfred. K něčemu, co chceme vykonat. Přáli bychom si, abychom měli někoho, kdo není oživen jinými city než touhou, aby viděl vykonánu spravedlnost. Z nedostatku někoho takového jsme nuceni vzít zločince, vraha, Líbili se vám to tak lépe. Terry otevřel a zavřel ústa, jako by se chystal promluvit. Člověka, kterého bychom mohli jediným slovem poslat na smrt, jestliže nás zklame. Tím člověkem jste vy. Nevidáte se do žádného nebezpečí a budete dobře odměněn. Nejspíše od vás nebude vůbec žádáno, abyste zabíjel. Poslyšte, Pokračoval Manfred, když viděl, že Terry opět otevírá ústa, aby promluvil: Znáte Gibraltar? Nuže, tam jsou stejní lidé, tam nahoře je země. Manfredova ruka má vlak severu. Podivná, hloupá země s podivným a hloupým lidem. Je tam muž, člen vlády, a jsou tam lidé, o kterých vláda nikdy neslyšela. Na jednoho si jistě vzpomínáte, Manuel Garcia. Vůdce karlického hnutí. Je teď v Anglii. Je to jediná země, kde je v bezpečí. Z Anglie řídí hnutí tady ve Španělsku. Víte, o čem mluvíme? Terry přikývl. Letos, stejně jako v loni, byl hlad. Lidé mřeli u kostelních dveří. Hladověli po náměstích. Dívali se, jak korupční vláda následuje za korupční vládou viděli miliony plynout z veřejné pokladny do kapes politiků. Letos se něco stane. Stará vláda musí jít. Vláda to ví. Vědí, kde vězí nebezpečí. A vědí, že jejich jedinou spásou je, aby jim byl Garcia vydán do rukou dříve, než bude organizace vzpoury hotová a úplná. Ale Garcia je prozatím v bezpečí a byl by v bezpečí provždy, kdyby nebylo jednoho člena anglické vlády, který se chystá podat a prosadit návrh zvláštního zákona. Bude-li tento zákon prosazen, je Garcia mrtev. A vy nám musíte pomoct, aby se tento zákon nestal zákonem. To je důvod, proč jsme pro vás poslali. Terry hleděl zmateně. Ale jak? Koktal. Manfred vytáhl z kapsy papír a podal jej Terrymu. Toto, myslím, řekl s pomalou rozvážností, je přesný opis vašeho policejního popisu. Terry přikývl. Manfred se předklonil, ukázal na slovo, které stálo uprostřed archu a zeptal se. Je to vaše povolání? Terry hleděl zaraženě. Ano, odpověděl. A opravdu ve svém řemesle něčemu rozumíte? Zeptal se Manfred vážně. A oba jeho druzy se předklonili, aby slyšeli odpověď. Znám věru všechno, odpověděl Terry pomalu. Co lze v té věci znát? Kdyby nebylo, no, jistého nedopatření, vydělal bych velké peníze. Manfred s ulehčením vydechl a pokývl svým dvěma druhům. Pak, řekl prudce, je anglický ministr mrtvým mužem.